jak jsi se dostala od profesionálního hokeje k tetování? Aha, no tak šel jsem na své první tetování a hned jsem věděl, bylo jasno. Přišlo mi to jako nejlepší práce na světě v ten moment. Když jsem viděl Petra, který mě tetoval, tak bylo jasno. Přece jenom ty máš ten rukopis už teď takový hodně charakteristický, specifický, lidi tě kopírují už dokonce po celém světě. Tak jak jsi dospěl vlastně k tomu stylu? Máš nějaký třeba vzory i co se týče jakoby výtvarného umění, umělecké scény? Tak mám takový tři oblíbený malíře své, ale víceméně vycházelo to z nějakých jako kreseb. Já prostě jsem začínal tetovat, tak jako úplně logicky jsem si říkal, proč bych prostě tetoval jako motiv někoho jiného. Radši jsem se to nakreslil sám podle svýho a z toho to vycházelo. A ty vzory jsou? Miro, Twombly, Tapies, takový jako tři. Jako fakt, jako podle mě nejlepší malíři vůbec. A jak přistupuješ k tím lidem, protože ty vedle toho, že tetuješ, tak teď hlavně se věnuješ vlastně malbě vlastní. Tak jaký je rozdíl pro tebe v tom plátně a tom člověku? Je to živý plátno, člověk? Tak jako v podstatě záleží jako na přístupu toho tatéra, ale tak to plátno, to je prostě totální svoboda. Ten člověk musí vždycky počítat, že ten dotyčný s tím prostě bude žít celý život a musí být jako maximálně empatický a trošku potlačit své ego. Jako děláš přece jenom řemeslo a jako dá se to propojit, nebo samozřejmě jako je pár tatérů na světě, který fakt jako pracují s celým jako s plátnem, ale to bych spočítal na prstech jedné ruky, no. Je to fakt. Ale tady se velmi často stává, že právě lidi přijdou, možná nemají ani nějakou konkrétní představu, ale jdou vyloženě za tebou, protože mají rádi tvoji práci a nechávají ti vlastně úplně volnou ruku. V tom případě je to v podstatě tabula rasa, prázdný plátno. To je pravda a pro mě je to strašná jako čest vlastně. A na druhou stranu je to jakoby dost vazující, protože to samozřejmě není jenom o tom, že já bych tady jako na ty lidi čmáral, když je abstraktní věc. Je to o tom prostě být empatický, mluvit s těma lidma. Mnohdy je ta konzultace mnohem náročnější třeba než to tetování samotné. Vlastně jako dobrat se té podstaty a přijít vlastně na to, proč ten člověk chce tohleto, jak by to mělo vypadat, jaký použít barvy. Prostě není to jako, samozřejmě zkoušel jsem, měl jsem jeho dobu, když jsem zkoušel takový jako třeba automatický tetování. Jestli se tak dá říct, že prostě jsem vedle sebe postavil tři lidi. Jenom jsem čmáral, co mi dělala ruka a prostě byly to tři různé věci, fakt jako na třech různých lidech, ale vlastně to bylo to ve stejný moment. Tak to bylo taky zajímavý, ale spíš jako vycházet fakt z pocitu, no. Co ty lidi jako chtějí, co cítějí, co si zažili. A co pro tebe to tetování znamená? V případě, že ho vidíš teda už jakoby na člověku, je to pro tebe takový chodící artefakt, anebo je tetování spíš o nějakým životním postoji, o filozofii, o přístupu k životu? No, tak myslím si, že rozhodně je to spíš filozofie, nebo jako těžko říct, jako v našem prostředí, asi je to asi člověk od člověka, spousta lidí to bere jako nějaký třeba jako špérek, jako doplněk, ale pro spoustu lidí, nebo znám fakt jako spoustu lidí, kteří za mnou přišli, vrátili se a řekli, že jim to tetování změnilo život. A nejzajímavější, že ty lidi to dovede jako i spojovat třeba, že nevím, jestli tetování jako obecně, ale ty lidi, kteří jsem tetoval já, tak se prostě poznávají navzájem a poznávají se fakt jako po celém světě, po celé Evropě a zbližuje to. A je to jako, myslím si, že to tetování, jako který i dělám já, tak tím, že je tak specifický, tak se to nachází spíš určitou jako určitou vrstvu lidí, která prostě má asi jako jiný pohled na svět lehce. Dá se říct taky? Já jsem se právě chtěla zeptat na to, jestli se dá charakterizovat ta skupina lidí, kteří chodí konkrétně k tobě, protože už si to za ty léta musel vysledovat. My jsme jich pár viděli i na těch fotkách, co jsi teď na výstavě v Tribu. Já jsem to zrovna teďka říkal našemu víkendu, když jsem byl na obědě, tak že mám hrozně štěstí, protože mě to hrozně obohatilo vlastně ty 2-3 roky, co jsem tetoval, nebo co jsem to měl fakt jako jednodenní, jako nechci říct práce, ale prostě náplň, tak jakože ty lidi fakt, který ke mně chodili, tak mě hrozně dali, že jako chodila spousta zajímavých lidí, umělců, volnomyšlenkářů, takových, jestli to dá říct, a jako lidi, kteří spoustu věcí jako umějí a znají a dokázali a jako spíš jako v undergroundové scéně a jako vlastně hrozně
fakt jsem se naučil strašně moc, jako i po lidský stránce. Já jsem třeba problém, jako když jsem tetoval poslední dobou, tak spousta těch věcí byla hrozně jako líbivých. A na to plátno, tím, jak člověk jako dovede být, nebo může být naprosto svobodný, tak ty věci jsou hrozně jako syrový, nebo chtěl bych, aby byly ještě syrovější, než jak jsou. A snažím se, já nevím, nějak prostě cítím, že momentálně mám takový, jak se to dá říct, jako černý období, že viděl nejradši jenom černou barvou, černou na černou, protože mi to přijde jako barva barev.